Po 5 porážkách v řadě, s nulou vyhraných zápasů v sezóně a bez mnoha zraněných hráčů přijel na Zlínskou Letnou slezský tým ze dna tabulky. Trenér Páník udělal změnu na postu brankáře, když místo Petra Bolka nastoupil Jiří Ciupa. Fasta, hájící 13. místo, naposledy ztratil zápas v Teplicích, ale mohl navázat na povedenou sérii z domácího hřiště s bilancí 1-2-0, kdy ve dvou z těchto duelů neinkasoval. Utkání dle předpokladů mělo poznat vítěze, neboť ani jedno z 11 vzájemných střetnutí v lize neskončilo dělením bodů. V srpnu se po brance Martina Cedidly radovali z výhry 2-3 Ševci. V 8. minutě se k míči dostal Václav Procházka, který několik metrů za hranicí pokutového území vypál směrem na bránu. Jeho pokus však zády tečoval Čanturšvili. První pohotový zákrok si připsal Jiří Ciupa, který míč tečoval na roh. Druhou povedenou akcí se domácí tým prezentoval o chvíli později. K rozehrání rohového kopu se postavil Robert Hrubý. Na přední tyči obránce Šindelář neuhlídal Tomáše Poznara, který usměrnil hlavou balon do sítě a svým 5. golem v sezóně poslal Zlín do vedení 1-0. Povedeného přetaženého centru z pravé strany od Lukáše Čmelíka využil ve 28. minutě zápasu Lukáš Bartošák, když první poslal míč do pravého dolního rohu, který odrazem od tyče doputoval do sítě. Karvinští tak srovnali skóre na 1-1. O minutu později se díky průnikové přihrávce Marka Tulia dostal míč ke střelci vyrovnávacího gólu. Z dobré pozice uvnitř vápna se tentokrát rozhodl pro zakončení po zemi k levé tyči. Proti jeho střele levačkou musel zasáhnout Matej Rakovan, který míč vytěsnil mimo prostor své brány. Necelé 3 minuty hracího času zbývaly do konce prvního poločasu, když hostující hráči reklamovali situaci v 16. Rozočí Jan Machálek následně po konzultaci s VARem nařídil pohradní rukou Lukáše Vraštila pokutový kop. Kristy Čose z puntíku vyslal míč k levé tyči. Jeho záměr domácí brankář přečetl a udržel tak nerozhodný stav před odchodem do šatem. 5 minut po příchodu se skóre přeci jen změnilo, tentokrát se mohli radovat Ševci. Marek Linka poslal zprava přízemní centr před bránu, na který si naběhl Tomáš Poznar. Důrazným zakončením přes obránce Křapku dostal míč za záda Jiřího Ciupy. Jeho druhým gólem, 6. celkově, se Zlín opět ujal vedení. Po hodině hry zahrával rohový kop Aleš Nešický. Pro míč šel brankář Rakovan, v rukou ho však neudržel a následovala série možností ohrozit jeho bránu. Rozočí však viděl útočný faul a nepřehlednou situaci ukončil jeho hvist. Do zajímavé šance se v 67. minutě dostal nabíhající gvinejský záložník Konde, když vyslal nepříjemnou střelu metr za 16. Jeho pokus, který překvapil brankáře Ciupu, těsně minul pravou tyč. V 84. minutě nastala další nebezpečná situace pro Mateje Rakovana. Po centru Eldara Šehiče, směřujícího na vzdálenější tyč, musel domácí golman vytáhnout zákrok, aby zabránil dorážce některého z útočících hráčů. V poslední, 4. minutě nastavení ztratil míč Eduardo Santos. Nechtěl se však s touto situací smířit a při snaze získat ho zpět si počínal nedovoleně, když se postupně dostal do tvrdého kontaktu se 3 zlínskými hráči. Následovalo udělení červené karty a rozhodčí Jan Machálek měl co dělat, aby rozbouřenou situaci v závěru zápasu uklidnil. Zlín potvrdil, že se mu doma daří. Zmar karvinských hráčů dál pokračuje.